Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítám se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme opět obě od Iris, momentálně teďka halloweenský, protože se nám blíží Halloween. Už mám u sebe asi tak měsíc, jo, přes měsíc, už v září jsem ho měla, ale museli jsme počkat, jinak máme tady krásnou takovou roztomilou dýničku a na tom hezky tancujeme a nahoře je Iris, která má zase oblečení jak... No, jak? Jak jsi tam vyskočila? Normálně. Aha, tudy, aha, dobrý. No. Já nevím, jestli se to dá považovat za oblečení. A korzet. Jo! Ale teda mega úžasné oblečení, to jsem si nechat, ty vlasy jsou fakt dobrý. Jo, jo, to je pravda. Mám, nebo takhle, Iris, jednou jsme se tak jako bavili a říkali jsme, že jsme by mohli vytvořit nějakou postavičku takovouhle. Tak jsem trošku zvědavá, jestli se nějak někdy domluvíme a hlavně, aby se mi to líbilo, ne, že ne. Mám jiné požadavky, než rajdoidní oblečení. Jinak oby vypadá zatím úžasně. Ježišmarja, tam máme malou vičku, tak rovnou se do toho pustíme. Ne, že ne, je to strašně roztomilý opět, že jako grindy. My ji furt chválíme, to je hrozný, že jo. Ale a v té mluví radikala. Ono to jako prostě jinak nejde, že jo. Je fajn, že je vyplý procházení, nebo jako, že můžeme procházet mezi sebou, jo, všemu sis. Jo, to je paráda, prostě díky bohu za to. Prostě není jako radikal, který na to furt zapomíná. To je pravda, jo, radikalistice. Je fajn, že radikal kouká na ty videa, sakra, tady to bude pomalý, takže musíme to prostě jako zmiňovat. Ne, že ne, pavouci jsou celkem takový děsivý, takový prostě divný. A jo, ono se to pokaždý bude měnit. Já mám flashbacky teďko z Groundedu. Jasný, Grounded, ten je top, ten je top. Včera jsme ho hráli a jako dobrý, no. No, na Maki tam zautočil. No ne, on to na tebe zautočil v té lokaci, že jo? No, to je pravda, pravda. Takže když tě koukejte na Grounded, protože je fakt boží a ne, že ne, hrajeme to celkem často. Což, jo. Ne, že ne, teďka, když si vzpomenu na tu dobu, že to za chvíli zase už hrát nebudem, tak to je hrozný. No tak ale to neznamená, že to hrát pak sama nemůžeš. Sama to hrát nebudu. Cože? No nic, máme tady teďka, jak to říct, duchy a Radikál nám tady něco napsal. No tohle... nic, on nemůže furt, že, nebo, že tam je, on nemůže, že se koukal jinde, že spadl dolů, no prostě aha, vymlouvá se, prej, že se koukal na Iris samozřejmě, jasně. U tohle levelu je badge, který můžete zkusit najít, jestli teda chcete, no samozřejmě, že chceme najít, já se vsadím, že to bude... Je, přes tohle nemůžete chodit, sakra. Vážně? Mě to nenapadlo, sorry. Čuč na to, já tady jsem v něčem růžovým, můžeš mi vysvětlit, proč já jsem v růžovém tady nějakém oblečku? Já nevím, proč jsi v růžovém. A prostě, jako jdu na koledu, že jo? Triko, jdeš na koledu, počkej, ty jdeš na koledu s odpadkovým košem? Jo, přesně nebo tak. Nebo pytlem, takhle, pytlem. Pak je tady Elza. To je oblíbená postavička, že? Iris. Ano, ano, ano. A tady je radikál, jak kdyby... Oh, Maki, pozor mnou. Tady něco máme. Čiš na to, skupinu! Čišmarja, ne, že neviděli jste teďka ty postavy, co udělali, to je hrozný. Tohle je fakt no, dobrý. To je pravda, počkej, on něco říkal, že mám to yes, ale nevím co. Jo tady, ten badger. Maki. No, Iris je mrtvá. Iris umřel, a máš badger, jo? Záhadná smrt Iris. Teďka do komentářů napište, kdo zabil Iris. Jo no. Kdo jí zabil? Udělejte mi tam fakt jako úplně nejvíc top nějakou, ne slohovku, ale prostě dvě, tři věty o tom příběh, jak Iris umřela a kdo jí zabil. Přesně, přesně lidi. Kdo jí zabil, přesně tak. Ten komentář, který bude nejlepší, zmíním v nějakém videjku. Sakra. Až já jsem z toho taky chcíbnul. Přesně no. Tak. Kdo bude mít nejlepší komentář ohledně příběhu, kdy jak Iris a kým byla zabita, tak bude zmíněn ve videu. Takže se snažte, protože hlavně bez chyb, jo, nejlépe bych prosila, protože pak se strapníte vy. Jako jo. Máme tady teďka sestřičku, hej, ne, že ne, postavičky jsou taky mega cool. A máme tady dokonce i lektvary. Máme tady lektvar lásky, určitě. Červený je, ne, zbyt mi být růžovej. Tak červený je co? Červený je lektvar zdravý. No, to je zdravý je, mana a tady ten prostřední, tak to je většinou stamina, že jo? Jo, jo, jo.
Ale samozřejmě to můžeš brát jako, že to je lektvar lásky. Ne, ten by musel být ten růžový. No dobře, tak já jsem chtěl říct, že ten modrý by mohl být, víš jaký, modrá voda. Kameňák, ok. Máme, no. Okay. Teďka se tam... Dobrý. Já jsem trošku doufal v to, že můžu má to tady obejít a prostě easy peasy netrefí mě to, no, že on mi to easy peasy trefilo, no. Ne! Já jsem nestihla vyskočit včas. Nebo takhle, včas jsem vyskočila. No. Ne, to zvládneme, to není až tak těžký, jsou tady jenom jako v podstatě dva ostrůvky, kde prostě musí, víte co, proč já jdu vždycky... Dobře, ještě bych tam musela doskočit. Proč já vždycky jdu jakoby s tím, jako s ručičkama hodiny v podstatě, proč jdu proti, když je to jednodušší. Jako jo, no, jinak to Radikal píše. Mám to, dám ti tip, nedotkni se lávy, ta tě potom nezabije. Děkujeme za radu, to jsme nevěděli. Ale to je bez Kubyho. Já jsem se vytlemil a on play, čo se to, jako směju, ti dávám rady a ty smích. Okej, uvidíme, okay, kdo se bude smát, keď se budeš topit ve vetenej vode. Co je vetenej? To je jako teplý vodě, nebo já nevím, jak to mám chápat? Nevím. Takový to, než ne, teďka prostě jenom, když stříhám nějaký videjko, tak já si říkám, ty jako, co tam dělám jako za hrozný ksichty, že jsem třeba strašně otrávená, nebo takhle. Ale to není tím, že bych byla otrávená, ale já se spíš soustředím a fakt vypadám hrozně. Vypadám fakt hrozně. A nebo jim takový to, já se tak netvářím, jako že bych byla otrávená, já prostě tak vypadám. Já prostě jsem otrávená, že jo? Jo, Mak je prostě otrávená furt. Jo, přesně tak. Ne, není to pravda. Fakt někdy vypadám jako, že si říkám, ty vago, fakt jsem se takhle jako tvářila. Jako mě nevšichni, že bych se tvářila tak hrozně, ale... To mi teďko připomnělo, jak bylo jakoby v Avengerech, že prej Hulk, já nejsem naštvaný, já jsem naštvaný pořád. Tak Maki je vlastně Hulk, Maki je She-Hulk. Zase neměli bychom projít tím. Vlastně Maki je She-Hulk, jednoduše. Jo. Iris. Nejlepší by bylo, kdyby si udělala obíčko, jak se z Maki stala She-Hulk. Ne, to je dobrý, prosím. Maki She-Hulk, to by bylo peckový. Ne, prosím, fakt ne, prosím. Teďka tě fakt prosím a myslím to vážně, ne. A proč ne, že by to bylo sranda. Ježíš, udělej si svoji postavičku. Já vím, že v nějakém videu jsem tam chtěla udělat zelenou Maki, ale to už je třeba dva roky nazpátek, bych řekla. Vidíš, Maki to taky chtěla, takže to chce, tak no. Ne, nechci, bože můj. Já teda to tady nějak tady jako proběhnu. To bych nechtěla. Chudák. Já už jsem pochopila, kdo je ta Elza. Jsi nevěděla, kdo je Elza? Nevím, ale teďka už jsem pochopila, kdo je tady myšlená jako Elza. Já to ještě nevěděl, takže mi jde ještě chvilku a tam musím doběhnout. Až sem doběhneš, tak to pochopíš. Radikal zase spadnul přímo přede mnou, chudák. Prejže, a sakra. Sakra, doufám, že nespadnu já taky, protože jsem mu smál už po druhý. Ono spadlo přímo tady na konci. Nebo no já spadlo. Vím, ale on teďko spadl přímo ve prostřed, přímo přede mnou, takže já pej, no. Kdo si? Přesně tak vcípnul. Ale no tak, ježišmoj, jsou tam tak blbě rozestoupený, jak to máš pak dát, bože? Musíš jít pomalu, já ti poradím, musíš jít pomalu, takže si to dej znova hezky. No, už na potřetí, že jo? Takže pomalu říkáš, jo? Hele, takhle, pomalu, hop. A už jsi tady! Krása. A protože Radikal se předělal na důba, protože jako fakt je jako reálnej noob, jo, jak to mám jako chápat. Asi jo. Už si pochopil, Maki. Kde je Elza? Ne, ty? Jo, aha, já už vím, jak to má být. Já jsem ten princ, nebo princ, ten kluk, ten v tom Frozenu právě. Tam je, jako, on má taky takovýhle podobný oděv. Ježišmarja. No ale můžeš mi dohájet říct, proč je Iris červená karkulka? Červená karkulka, taková rajdojitní červená karkulka, která má bagetu. Kdo má bagetu? Ona má baget v tom košíku s jeho doma. A kytičky. Já jsem chtěl zrovna říct, že to není červená karkulka, že to je ale červená rajda. Červená rajda, já už jsem viděla, kudy Radikal šel a on šel touhletou postavu, ještě bych se musela na to trefit, že jo?
časem nemehlo. já jsem byl ještě furt neustále rychlej, takže já jsem se musel ještě zabít, ale už můžu vylézt hezky na Iris. Ano, vylézt na Iris, pak seš ty očividně. Jo, teď jsem to já, teď to předpokládám, že bude Maki, uvidíme. Noob Radical to musí zjistit, šup. Prej, Teran ty, no ne, jaký Teran? Jo, je to Maki. Není to Maki! Je to Iris. Zase? A teďka to budu Maki. Ta bude na závěr. Jasný, že jsem na závěr. dobrý doktor tady. Máš dobrý to? Doktor? No, tady pak ta postavička. Teď lezu přes Iris. Teď lezu přes tebe. Teď lezu. Ježiš, bude to klouže! Bude to klouže! Ježiši Maria! Proč jo, to musí doktor. Klouzlit? Klouzat, ne klouzlit. Proč to klouzlí, nebo co? Klouže. Maria, ujá, dobrý. Dobrý, tak tady se možná trošku na chvilku sekneme. Ne, že by to byl nějaký velký jako problém, ale jo, je to celkem velký problém. Aha, ale člověk... vždycky je to rychlejší, pak je to pomalejší, jednoduše, jo? Ne, to jsi přišel ticho. Tak rychle, ty Maki, jo, no, maně, ticho, rychlíku, maně Blast McQueen nebo Flash, tyhle, cokoliv jinýho. Total. Jo, tam ještě musím jednou skočit a pak teprve přeskočit, bože. Ten vlevo mi jde dobře, ten vpravo mi jde hůře. Hůře? On prostě horší je. Jo. Prej, Iris, Maki, už to začíná být trapné, jako. Ježiš, tak sorry, ale pak mi to nejde, co to nemůžu. Hold, prostě tohle mi nejde a hold se s tím musí smířit, že mi to nepůjde hned na první dobrou. A možná teďka. Prosím. Jo, to bylo těžký, konečně. už jdeme krásně do cíle, jdeme asi na hřbitov, bych řekla, nebo v dálce jsem ho tam zahlédla. A tady máme zase krásně dinosaura. Takže už napsala, už vidím, že to do příštích oby nebudu přidávat. Já to by bylo možná dobrý. Okej, ty to eventě víš. Tak... Ne, nevím. Okay, takže tam, jasně. Teď máme Radikala, ano, teď půjdeme sem. A teď půjdeme sem, a Maki to neví. Sakra, ví, má tam je Iris. Kurňa, to mě štve. Máme tady... Tak jestli můžete koupit helovínské oblečení, které jsem pro vás udělala, ale jenom jestli chcete, no tak já si koupím tohle. Máš, že si bude kupovat holku. No dobře, tak si koupím kluka, no, aby se neřeklo. Hele, Maki, počkej, Radikal si to dal evidentně na sebe, ať už na to, co on má na sobě, prej. Čo to je? Veď nemám spůky oblečení, vidíš, tak to je fialový. A co? Něco jako taky nedalo úplně přesně, co to tam je, ale to nevadí, jako jo. Jako... Trošku zvláštní, já teda teďko taky koukám na to, co jsem si teda jako tam koupil. Mě to dalo jiný kaloty, obstulně, ale to je jedno. Což teďko, já jsem si dám reset a teď, až mě uvidíš, tak ty se vytlemíš. Okej. Okay. Maki. Co to je? A počkej, Iris už se teďko taky převlíká. Tak chvíli, já se taky převlíknu, jo. Čuž, ale Iris to má na sobě, tak je to zvláštní, ne? Já nevím, to je jedno. Třeba do příště to budeme mít. Nevypadá dobře i jako zombie. Jo, vypadá to taky dobře, ale... Vypadá to velmi dobře, no, to je pravda. A Iris teda tady má svou rakvičku, kterou jsem musela vytvořit. Máme tady i donate, ten bráme pak po videjku. Já doufám, že se vám to líbilo. Bohužel oblečení nemáme, ale třeba do minulého, do příštího videjka, někdy do budoucna ho budeme mít. Takže tak, já doufám, že se vám to líbilo tady obě od Iris a my se uvidíme další videjka. Takže se mějte krásně a čus. Čus.